Na konci ledna se do Panamy vydal štáb z jižních Čech, aby tam natáčel setkání mladých křesťanů, 15. světový den mládeže. Téhle události se zpravidla účastní 1 až 2 miliony věřících. V té Latinské Americe, kde je velká základna katolické církve, se jednalo o opravdu velkou událost, na který vystupoval papež František. K papeži Františkovi jsem se dostal, řekněme, nejblíž asi třeba na 2-3 metry zhruba při některých příležitostech. Český štáb se k této neobvyklé práci dostal čistě obchodní cestou. Objednávka přišla od firmy, která zajišťovala kamerový bezpečnostní systém pro papeže, a rozhodli se jim dodat něco navíc a v tu chvíli jsme vlastně do toho vstoupili my. V Panamě měl papež František na programu celkem 7 promluv k věřícím. Jeden z nejsilnějších zážitků pro mě bylo, když při jednom vystoupení, na kterém bylo dohromady vlastně 1 200 000 lidí, tak to byla prostě taková obří pláň. Vypadalo to jak na festivalu, lidi tam stanovali, kempovali, ale hrozně zvláštní bylo to, že tam bylo naprostý ticho. Že když vlastně ten papež přednášel svoji liturgii, tak všichni ty lidi byli, ačkoliv jich tam bylo takové množství, tak jsem na svoje kolegy kameramany musel šeptat, abych vlastně nenarušil tu atmosféru. Jo, takže to vypadalo jako festival, ale bylo tam naprostý ticho. Unikátní byla nejen celá akce, ale i technika, kterou štáb využil. Veškerý materiál, co jsme tam nabrali, je ve 3D. Natáčeli jsme ve 3D. Plus k tomu máme ještě speciální kameru pro snímání virtuální reality. 360-stupňovou kameru, která je také schopna natáčet ve 3D. Takže na tuto techniku jsme natáčeli a tím pádem ten výsledek bude skutečně imerzivní. Až něco vydáme, tak sami uvidíte, že bude se vám zdát, že jste na té akci stejně tak, jako jsme tam byli my. Po dobu pobytu jsme prakticky plnili sociální sítě fotkami, videi, takže lidi se mohli účastnit té akce spolu s námi tím, že sledovali naše sociální sítě. Natočený materiál teď budou v Českých Budějovicích ještě dál zpracovávat, ale do Latinské Ameriky už se chystají znovu. Při naší práci jsme narazili na partnera, který, když viděl naše technologie a náš způsob práce, tak nás oslovil, jestli nechceme spolupracovat dlouhodobě, a já jsem tu jeho žádost nebo výzvu přijal, takže do Panamy se budeme vracet. I další zakázka Jihočechů bude velmi specifická. Bude to vytváření virtuálního průvodce panamským průplavem.